lidi, já vás vítám u třetího vlogu. Co se dělo, protože včera jsme byli, mě dneska má svátek, 59 tom, takže jsme tam včera byli na oslavě, bylo to celkem epický, chtěli jsme natočit vlog, akorát, že jsme ho nenatočili, šli jsme za Petrem, Petr z Freakoutu, pokud neznáte Freakout, tak jste lami, protože to skoro zná skoro každej. No nic, chtěli jsme s ním natočit vlog, nevyšlo to, chce s náma natočit vlog, ale natočí ho mimo práci, takže nám napíše. Vidíme, já jsem teďka neučesaný, já jsem se chvilkou vstával. Teďka jsem natočil Let's Play na Minecraft a chtěl bych se vrhnout ještě na Let's Play. Chci se vrhnout natočím asi možná ještě druhý díl a ještě chci natočit Let's Play na Siriusem BFM. Takže uvidíme, teďka se mi tam formátuje se tam video, protože mělo celkem docela dost giga, takže já to chci mít, aby to bylo trošku menší. Což se ale taky kvalita sníží, takže uvidíme, jak to dopadne, třeba kam dám tak velký, akorát že já nechci, aby se mi to tam dávalo v půl dne, že jo, takže uvidíme. Nic, co se dneska bude dít? Tak dneska se nebude dít nic, dneska je celkem celkem hnusně, tam vidím, jak nějaký dětci tam co dělají. Je celkem mokro, nevím, no. Já jsem celkem takový ještě nachcípanej, že uvidíme. Nic. Jsem doma sám, teďka se opět nacházíme v obyváku. Asi si teďka, takže teďka tady renderu, tam formátuju video. Uvidíme, jak dlouho se to bude dělat, takže to hned uploadnu na YouTube. Uděláme, co ještě udělám, takže udělám ten Let's Play na Siriuse. Jedná se o můj nejoblíbenější hru, jako z dětství, když ještě znáte Siriusem jedničku, prostě grafika na tu dobu bude epic. Nemohl si to dovolit každý, takže čau. Na to bych chtěl udělat retro games, takže to nainstalujeme retro, ale až dodělám Let's Play, protože na svém starém kanálu jsem měl rozdělených asi 4 Let's Play, ani jeden z toho jsem nedodělal, takže nic, takže udělám jeden a pak se vrhnu na druhý. Takže bude Siriusem BFE, pak možná uděláme na Duke Nukem a pak bych se mohl vrhnout asi na to Sirius Retro, nevím, jestli udělám to retro. Bude Call of Duty Modern Warfare 3, bude Call of Duty Black Ops 2 a tamhle vidíme nějakého opičáka. Ho ukážu. Epic, tam lze po stromě, hej, to je hustý. Čkej. Vymagor. Možná ho znám, tyva, to byl určitě zabiják Denis. Borec. Jo, je to zabiják Denis. Velký parkourista, co... šplhá 3 hodiny na strom. Takže, co to je, kurva? A jo, prostě kretén. No a jako vidíte, že jumpne, nebo nejumpne, tak jak určitě bych chtít na tu střechu, co tamhle je. Se mě nevidí, debil. No jo. Borec. Jakhle zalezu, aby mě již tak neviděl. A vy hodíte, takže to je fajné. Prostě debil. Prostě to je retard. Velký parkourista, co prostě skočí z toho, prostě jde, leze na strach a spadne, že si bojím něco říznu. Prostě parkourista, co skáče na garážích. Pokud si myslíte, že parkouruje, že skáčete po garážích, tak nevím, je to prostě debil. Nic, takže... já se tady, to by bylo asi pro dnešní vlog asi všechno. Já se asi vrhnu na ten, já se asi vrhnu na tady na druhý díl. A takže se mějte, ještě se koukneme na zabijáka Denise. Kleček, ty vole. Já ho musím natočit, počkej, zaostříme. Prostě borec. A... yeah, čus.